Já se ještě a dneska tady máme další video z Minecraftu. Dneska tady máme lidi pokračování z mapy Dinosaur Dig, což je v podstatě mapa, o kterou jste si přáli, docela jste si to i psali právě, že chcete další díl z téhle mapy. Docela mi to překvapilo, ale já jsem za to rád, protože osobně mě ta mapa minule hrozně bavila. Jde v podstatě o to, že my jsme tady minule teda vykopávali nějaký dinosaury tamhle z téhle obří jeskyně. Fakt je tam šíleně obří jeskyně. A my jsme tam minule vykopávali právě nějaký fosílie, kde jsme teda sebrali ty kosti a pak se nám ukázalo, kolik přesně se nám teda jako z nějakého určitého dinosaura prostě objevilo. Což je prostě parádnička. My v podstatě právě podle toho, kolik těch fosílí jako vykopem, tak podle toho se nám sestaví prostě dinosaurus a potom toho dinosaura dokonce můžeme i oživit, což je opět luxusní. Právě jsem doufal v to, že dneska, pokud se nám to podaří, tak pokud bychom dneska teda vykopali dostatek fosílí, tak bychom mohli teda oživit nějaký dinosaura a mohli bychom ho tam nějak mít v naší nový zoologické zahradě, což by bylo prostě parádní, ale ještě jsme momentálně do této fáze nikdy nedostali. Proto jsem si rozhodl, že momentálně máme tady strašně moc peněz, momentálně máme strašně moc emeraldů, měli bychom mít dostatek na to, aby jsme si koupili ten nejlepší digger, ten 4x3, který strašně rychle to bude dá ničit a uvidíme, jak to pojede rychle, jsem na to hodně zvědavej. Jinak pokud se bude video líbit, pokud se ten další pokračování z tohohle videjka, tak když tady bude lidi třeba 800 lajků, tak bude další díl. No i jsme, jdeme se do toho lidi vrhnout, tady máme teda za 175 emeraldů prostě další, jeden tenhle ten obří, no já nevím, jak to prostě popsat, tenhle ten stroj, no. Takže si ho jdeme rovnou spavnout a jdeme teda rychle na to, či už teda nějaký obří. To je prostě super vejce tady. Potion of Swiftness, nice. Tak jo, tak vlezem do toho. Oh yes. Oh yes. Wow. A když se pohybujeme, tak to jede. Počkej, a teď by mě reálně zajímalo, jak to bude fungovat, když půjdeme nahoru a dolů. To teda reálně fakt jako nevím, jak to funguje, ale tak tady to ničí 4x3, tak uvidíme, jak to bude fungovat. Jdeme se na to vrhnout. Jdeme na to. Jdeme, je možný, že to bude ničit jenom fosílie? Nebo nějaký určitý věci, je to možný, protože čušte na to. Tady to třeba ničí, ale některé věci to vůbec neničí. To je hodně hustý, tak to bych to reálně takhle nečekal. OK, takže v tom případě můžeme takhle krásně objevovat, jestli tam teda nějaká ta fosílie ještě teda jako je, nebo není. Dobrá. Tak se do toho pořádně vrhneme, jdeme to tady teda krásně takhle všechno ničit. Vypadá to zatím teda docela, máme tady něco, něco jsme lidi našli. Hele, ta fosílie tady je, ty kráso. Takže to hezky můžeme ničit, hezky to nič. Jenom nevím, jestli teda ty fosílie teda můžeme ničit nebo ne, hej. Spíš mi teda přijde, že mu tam teda ty fosílie teda neničí, což je to docela trošičku problém. V tom případě, to vidím jinak ještě, my si teda ještě zajdeme teda lidi momentálně teďko teda domů zase zpátky, nebo domů, zajdeme si teda zpátky, už jenom kvůli tomu, že tam ještě si můžeme koupit takzvaný digger, což je teda momentálně teda daleko lepší krumpáč, jde v podstatě o to, že máme jakoby takovej kotouč, nebo jak to mám prostě popsat, uvidíte, co za chvilku mám na mysli. 75 emeraldů potřebujeme, aha, takže já mám 50, no tak teda ty emeraldy teda na to nemáme, což je teda docela dost na prd. V tom případě si musíme na to ušetřit, potřebujeme 75 emeraldů. No nebude zase tak těžký, ještě 25 emeraldů a máme na to, jo. Ale momentálně teda budeme používat prostě tady ten krumpáč, který momentálně teda jako momentálně máme, ale nebojte lidi, ušetříme si na to, bude to za chviličku a budeme minovat daleko rychleji než doteď momentálně, takže to bude opravdu jednoduchý. Dobrý, tak jo, je mi škoda, že to neničí ty fosílie, mohlo by to být teda jako jednodušší, protože by to ničilo úplně totálně všechno, jo, chápeme se. Ale jak jsem říkal, hold, co se dá dělat, musíme teda momentálně teda minovat to, co momentálně jde. Takže jenom prostě ty věci kolem dokola. Takže tohoto teďko zničím, tak a jsem zvědavý, co z toho teda momentálně dostanem. Ještě tam něco momentálně chybí, tady máme ještě fosíly, ale ukaž. Tak, 30 tops jsme momentálně objevili, ale furt mi u toho 30 topse chybějí nějaký určitý věci, takže momentálně jsme teda 30 topse ještě neobjevili. Celýho.
takhle to jsem chtěl jako dodat. Nebo by byli jsme teda celýho. A, koukám, že jsme našli emeraldy. A excavation, jo, tady jsme to teda udělali, tady jsme to mutáčko dodělali, takže tady mutá teda nemůžeme hledat vůbec mutá nic. No, tak jedeme dál, no, tady máme nějaký teda nějakýho toho horníka, koukáme si po stranách náhodou, tady třeba náhodou jen tak zničou nic, prostě na mě nevykoukne nějaká kostička. Ale myslím si, že momentálně asi ne, tady máme teda nějaký emeraldy, což by se reálně hodilo, že jo, aby jsme teda měli konečně tam na to. A, něco tady teda máme. Nejenže emeraldy, ale máme tady nějakou kostičku, takže tu bychom reálně mohli teďko vykopat. Počkáme si, nebo víš takhle, já si tady teda nějak jako najedu, ale myslím si, že ne, tam k tomu nic moc jako, no, můžeme to nechat maximálně takhle, takže jo, takhle tomu dáme, tak asi necháme. Takže emeraldy tady máme nějaký, 9, tak, aby jsme to teda měli takhle krásně oddělený, abych teda věděl, kolik mě ještě jich momentálně zbývá. Tyhle to tady, tohoto všechno tady dá jako krásně vykopem, aby jsme to teda takhle hezky měli hotový, tak neříkej mi, že mám 30 to pse hotový, jo. On je hotovej. Počkej lidi, jest. O paráda, fakt že ho reálně máme hotový, jo. Ok, počkej, takže já se dám na fast travel. A jdeme se teda portou tam do té laboratoře a jdeme si vytvořit konečně teda to triceratopse. To je fakt parádička, že už můžeme dát teďko to triceratopse udělat. Uvidíme, jak to bude vypadat, hej. Tak pojď. Čau, kámo. Flow delete research. Your compass has been updated. Ok, máme teda dát teda za tím villagerem. Dobré, kam nás zavede schválně. Kam nás zavedeš? To tady máme ještě dokonce nahoře toho. Tady máme někde Dodo. Jsem nečekal. Dobré, tak jsme tady. Čau. Hej, ještě někam dál mě vedeš. A tady je triceratops. Oh, ok, takže pomocí tohoto tlačítka uděláme žijícího triceratopse. Jdem na to. Ukaž, jak to bude vypadat. Wow. Oh, to si až legraci. My jsme vytvořili dinosaura. Ok, tak počkej, máme jít teda momentáčko za ním, aby jsme teda momentáčko teda se mohli prohlídnout krásně žijícího novýho dinosaura. Tak se tam teda momentáčko na to kouknem. Dovedeš mi tam, jo? Dovede mě tam, doufejme v to. Ty kráso, hej, a tak to je hustý. To se mi hrozně líbí, hej. To se mi hodně líbí. No čau. Nevím, co teďko tady takhle blbne, ale jestli mám jít jako někudy, já nevím teďko kam mám jít. Ne, už mi tam vede mě, moc jsem bugnul. Chápu. Takže jdeme teda momentáčko za ním. On je to fakt dement, hej. Je to fakt dement. Jde prostě retardovaně hrozně. Ach jo. Tak běž, že ze strany na stranu chodí, bože můj lidi, to je úplně, bože, ok, living exhibit, takže ukaž ho, kam jste ho schovali, no co tam skáčeš zase na místě, to je dement, velociraptor, asi se na to podívám sám, hej, my jsme momentálně asi předpokládám, jo tady jsme, co, počkej, jedu za ním, čau, doveď mě někam. Jak jde lidi, tepe. Use the park to help locate your living dinosaur, jasně. No, já si myslím, že to bude někde tady. Teda aspoň v to doufám. Tyrannosaurus Rex má být tady. Co je tady? Free range habitat. Tam určitě to nebude. U Tyrannosaura to taky nebude. Jo, ono by to mohlo být tady. Chápu. Jo, tam ho vidím. Hele lidi, je tam, počkej, můžu z toho to otevřít? Můžu. Čau kámo. Jelej, můžu se jet. No tak to počkej, to já si udělám fotku, nebo to já si potom udělám určitě, ale to je top lidi. A můžeme jezdit? Můžeme jezdit. Oj, to se mi líbí. Počkej, settings, dáme si tady
Video, dáme si to na nejvyšší. A počkej, jak to, že se mi to nenastavilo, že jsem trošičku asi tady poděl, ne. Jo, vlastně to nejde, to je brightness, aha. Já jsem chtěl FOVčko, už jen kvůli tomu, abych si mohl krásně udělat všech nějakou fotku, že jo. No, prostě, chápeme se, feedback tam dávat nechci, dobře, video, dáme zase tomu nejkrásně tam na těch 70. Jo. To byl zase had opacity. Lidi, jo, vím, že si teď ťukáte na čelo, ale... Demen sem prostě už od jak živa. Dobrý, dáme v jedničku, tak a vrátíme se teda zpátky a jdeme zase teda můžeme pracovat. Jdeme momentálně teda zase, já si dám možná asi fast travel. Jdeme se teda dostat samozřejmě zase zpátky, že jo. Problémíček je, jo. Doufám, že se to zavřelo, jestli ne, tak jsme v řeti. Dobrý. Jdeme teda hledat teda zase další dinosaury, pro mě by bylo fakt dobrý, kdybychom fakt jako dneska udělali i toho Tyrannosaura Rexe, ale myslím si, že to asi dneska nezvládneme, protože přece jenom najít fakt jako ty, najít ty kosti, jako od stejného druhu, je to fakt jako hrozně těžký, jako jo. To je fakt jako reálně těžký hodně, takže si myslím, že se nám to asi dneska jako nepodaří. Tady jsme to vykopali všechno, tady jsme to taky vykopali všechno a tak, jo počkej, já jdu zpátky, dement. Takže půjdeme teď tady tudy a dostaneme se teda někam zase dál, že jo. Tak, tady to kopej hezky, nějaký emeraldy jsme teď tady dostali, což je super. Tady mám, že jo, ten barel, ten se zničí, nezničí se, to je fajn. Něco, co bychom tady mohli najít. Dobře. A tady máme fosíly. Takže tu fosíly bychom teda reálně mohli teda nějak udělat. Nebo F5. Mohli bychom s ní začít teda něco zase dělat. Ale mi těch emeraldů nahoře, to mám trošičku strach, že to všechno nevykopu, protože tohoto je docela na prd, jak to tady jenom dáčko nahoře. To se mi nelíbí, ale ty emeraldy by se mi hodily. Hop. Ty by se mě hodně hodili. Počkej, já tam možná se dostanu aspoň takhle. Vykopejte aspoň takhle. Alespoň něco, že jo. Tak, ok. To je všechno, ke všemu se mu dáčku dostanu. Sakra. O, tak hol, co se dá dělat. Hele, emeraldy jsou ještě nějaký tady dole, ale hlavně tady máme teda nějakou tu fosíli, tak uvidíme, co to konkrétně teda mu dáčko bude. No to bude evidentně docela dost velký, jak to tak vypadá. A? Pachycephalosaurus, nevím, co to sakra je. Nikdy život jsem o tom neslyšel, ale je to dinosaurus? Ano, se počítá. Takže můžeme být jako aspoň rádi, že máme nějaký dinosaura dalšího navíc. Jaj, to jsem nechtěl z toho vyskočit, takže hezky se do toho naskočíme a jedeme dál. Nevím, možná mohla, ne, nejdej fosíle, já jsem si myslel, že by tam mohla být, ale ona byla tady v rohu, co asi. Ty krásu, tady abych se přiznal, tak teda jako je to tady takový celkem na prd, že ani v podstatě nevíte jako kde jste byli nebo nebyli. Sice tady vidíte, jsem tam nějaký jako džuzny, ve kterých jsme te asi jako předtím něco dělali. O, ty krásu. Wow. Tak tady jsme opravdu nic nedělali. Takže hezky vylez. F5 a jdeš rychle kopat. Tohoto musíme rychle rozkopat a vyzkoumat, co to sakra jako je. Tak, pojď sem hezky na stranu. Tak, ještě? Ještě něco tady bude. Je to tady, měl jsem pravdu. Je tady nějaký ten kousíček. Ty kam až to vede? Ty kráso, no. To teda potěž pán Bůh. Proč to vede tak nahoru, ty kráso? Proč je to tak vysoký? Ale mi to furt vede dál a dál, jako úplně kam jinam, jo. Dobrý. Ha? Jo, Charonosaurus. Dvě nohy. Zajímavý, ok. Máme Charonosaura. Dobré. Můžeme jít v podstatě dál. Máme tady teda emeraldy. Jo, alespoň jeden emerald, takže ten bychom mohli sebrat. Tamhle koukám, nahoře je další emerald, takže ten si určitě já vezmu.
Tady máme další emerald. A možná bychom teda za chviličku mohli si, no zatím to nemám prachy, ale mohli bychom si koupit ten driller, nebo digger, nebo víte co myslím. Dobrý, máme sem nahoře další emeraldy, takže bych tam rád docela jako došel. Tak. Aspoň dva, 24 máme, potřebuji jeden pitomej emerald lidi. Jeden pitomej emerald a chci zjistit, jak to sakra funguje. Tamhle to nahoře, já se tam nahoru nedostanu. Ale máme emerald tady. Yes, ok, tak se portneme teda zpátky. A rovnou to teda koupíme, protože jsem reálně fakt zvědavý, k čemu ta věcička bude. Mám to tam vlastně i napsáno, takže uvidíme co a jak, jo, hej, schválně. Takže. Mines with incredible speed and collect fossils. Ok. V tom případě to značí to, že mi to teda bude sbírat ty fosílie. Efficiency 4, mending, efficiency 1, unbreaking 3, jasně. Ok, tak to jdeme rovnou vyzkoušet. Škoda, že se nemůžete portnout k tomu stroji rovnou, bylo by to takový jednodušší. Ale uvidíme teď, jak to teda strašně rychle půjde ničit. Cokoliv. No tak to je docela dobrá věc. Ty krásno, ničí to docela rychle. Možná to je daleko lepší, než abych používal ten stroj, protože v podstatě jenom takhle dojdeme někam a takhle klikneme a můžeme ničit jako automaticky všechno. Možná je to daleko jednodušší, než s tím strojem, teda abych se přiznal. A navíc aspoň si neznížíte cestu k emeraldům. Takže fakt asi reálně budeme používat tady tohleto. A tohoto můžeme zapálit. To vypadá dobře. Musím říct, že tohoto se mi takhle už mutáčko líbí, jak to mutáčko můžeme ničit a takhle. Vypadá to teďko hodně dobře. Takhle to je všechno. Tam ty emeraldíky si vezmem. Kdyby možná něco mohlo být, jasný. Máme tady nějaký fosíly a ty ničí se to strašně rychle. To je krása. To je krása jak sviň. To se mi hodně líbí. Aj, emeraldíky. A? Stegosaurus! Hlava a noha, ale aspoň něco. Paráda, aspoň něco jsme konečně z toho stegosaura našli. Já jsem byl celkem předtím zklamaný, že jsme nic z toho stegosaura stále nenašli, že jo. Dobrý, lidi, já myslím, že takhle to dneska asi bude stačit. Získali jsme dva nové stroje, udělali jsme nějaký další fosílie a máme hlavně konečně živýho dinosaura. Příště, že můžeme pokračovat dál, kde budeme teda zkoumat zase nějaký jiný fosílie a třeba už konečně budeme mít nějaký jiný dinosaury, takže asi tak. Uvidíme se někdy příště a zatím se mějte. Zatím.